čauky lišky, tady je video, kde vám chci ukázat 10 největších živočichů, který žijou v oceánu. Jako první tu máme velikánskou meduzu, nějaká veliká meduza, která má okolo 36 metrů. Za druhý, tady máme vrásčitec obrovský a ten má kolem cca 33 metrů. Za třetí tu máme krahujec obecný, kolem 24 prostě metrů. Jo a ještě bych jsem nezapomněla, když jsem odběr a taky like. Potom tady máme žraloka, který je prostě jakože fakt takže úplně divný a jmenuje se žralok velrybí a jakože fakt velký a má kolem 18 až 6 metrů. Úplně jsem se nechtěla setkat s takovým žralokem, takže máme tu dalšího žraloka. A to je žralok obrovský, který má 12 až 27 metrů. Potom samozřejmě máme olehně, který mají kolem 12 metrů. Teď jsem tady já během editování, jsem fakt takže unavená, protože se podívejme. Už je 11 a já tady edituju teprve 1 minutu hotovo. A řeknu vám, že olehně známe jako největší nepřátelé z Pirátů z Karibiku. Metru, protože to je prostě oleheň, jako kdo by chtěl potkat sakra oleheň. Potom tu máme hodně divný název, který je Osmohon gigantic. Okay. A ten má 9 až 8 metrů. Oarfish, neboli prostě je to taková ryba, prostě je to ryba, no. A ta má kolem 8 metrů prostě. Moonfish a to už zní docela dobře a ta má 3 až 8. Japonský velrybí krab. A to je poslední a to je takový krab, který v podstatě má takový dlouhý prostě ty a rozpětí nohou má 3 až 12 metrů. To je jakože, já vám říkám, že jestli tohle potkáte, tak jako on vás jakože nemůže zranit. V podstatě, že prostě vy byste ho strašně snadko přeprli. Jo, a jestli se vám video líbilo, tak určitě dejte like, odběr a určitě si tady dejte i zvoneček. Na tenhle kanál budu vydávat už víc, ale vlastně tohle je mé první video, takže určitě prosím, abyste dali odběr a like. A hlavně si užijte zbytek dne a jsou Vánoce 2024, nebo v podstatě už je 25. Ale tohle video vyjde vlastně 25. asi dneska o půlnoci, protože už je docela hodně hodin, takže to najde nás. A já vám rovnou točím další video, protože já teď něco zase vyhodám a no, čau.